Natáčím po čtvrtý. Tak. Tak už jsme měli druhou stranu, to jo. Druhou stranu se mi to uložilo. 4, 3, takhle. 4, 3, 4, můžete to vidět, 4, 3, tady má být 6, tady se ještě pamatuju. 1, to máme tady něco ještě poskládanýho, ale jsem musel uložit, já jsem musel prostě to protože já se to teď chtěl střihnout. A mně se to uložilo, takže to musíme udělat jinak. Počkej, kde je ta jednička další? Hej, kde je ta jednička? Tady mizí jedničky. Tady prostě mizí jedničky, to není možné. Musíme tady někde objevit jedničku. Musíme někde objevit jedničku. Jedničko, kde jsi? A tady je. Dáme prvé. Au. Je, to nejde tam položit ten koska. Vidíte to? Co to asi, je to stěží vidět. Teď se rozsvítilo světlo. Takže to máme dvojku, máme hotovou. Máme to tady 1, 2, 3. Uka. A to už udělám rovnou 5. Nebo to udělám rovnou. Tak. To být asi podle mě takhle. A tady někde skončil, nebo to je takhle někde. Tady 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže tohle je 1, 2, 3, 4. 3. Co s tím budeme dělat? Co s tím budeme dělat? To jsou 4. Ne, 1, 2, 3, 4. To není možný. Tak to necháme 4. Počkej, kde je chyba? Tady je 2. Tady je 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 4. Tady 1, 2, 3, 4. 1, 2, T. Už je 6? To neodpovídá to. Tady tohle jsou 4. 1, 2, 3, 4. No a tady jak máme se na to pátý? To je 1, 2, 3, 4. To mi nevychází. Musí být něco. V tomhle je ten trik. Ta hra se řítila. To není moc pevný obecný úřad, teda. Zase se ta hra zřítila. Já to střihnu. Pokračujeme. Počkat, už máme 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je 6. řada, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6. řada. Tady má být, tady má být 2, 4, 6. Jo, takhle. Ne. Dobrý. Nejdřív tady má být okna. Okna jsou napřed než zdi. No, možná. Ale v Lego světě ano. Tak. Je. Tamhle vidíte? Nevidíte? A teď už můžeme konečně stavět. Tak. A jo, takže 3 šestky tady má být. Jo, počkat. A kde je ta druhá 6? Kde je ta druhá 6? Vlastně, kde je ta třetí 6? Tu druhou má. A máme 3 6. Tak, máme to hotový. Já to tady zase střih. No babarové, už tam je střechu, už to bude hotový. Ze mě se tady dělají srandu. Co to je? Už to skoro máme, to už je dobrý.
Tak, už také necháme. Máme 5 minut. Tady vidíte přípravu. Vy to nevidíte moc. Na to se koukejte, na moji ruku. Tak. To se neuvidíte, protože musím se otočit. Třinávka. Jo, počkat. Kam to máme udělat? Jo, aha. Takže teď se dívejte. Tady máme udělat tohle. Tady máme udělat toto. A toto. Toto a toto. A to máme povýšit tímhle, ale musím udělat zase tohle plus tohle. Sakra. Toto. Ne toto. Netotuj. To prdeka. Dobrý. Ne, ještě tady musím udělat tohle. Stožárek. Tak. A na to máme udělat tohle. A přichází první nálepka. Takže to zase střihnu. Ne, nestřihnu to, protože tady ještě užve. Přichází první 2 nálepky. Tohle je Shadow. Podívejte. Dívejte se. Točí to. To by jde nadat. Jo, dal to. To ještě tam není vlajka. Takže teď to střihnu a zatím. Další úkol splněn. Teď. Kde to je? Jo. Tak. A teď to máme to dát. Takže. Toto. Aha. Takhle. Teď to máme dát toto. Toto. Asi. Počkat. To být. Tak. Počkej, tak. A toto je slovo odborníka, jenž vidí, jak je zřejmé, velké břicho vždy, když míní zrcadlo. Jo, počkej, takhle to nemá být. Věděli bychom, o co jde. Tak. Jsem se nalepí obecní úřad, takže já to zase. A teď. Poslední 17. To si žádá přípitek. Budu mít dědice, než se rozední. Tak teď se podívejte. Na 6. vévodu z Devonshire. Držíš to? Obecní úřad je na světě. Tak jo, toto by bylo k tomuto videu všechno. Ne, nebylo. Toto, ty vogo, to už blíž. Toto je, k tomuto videu to je všechno. Doufám, že tady to video vám bylo. A já vás zdravím a s českou vlajkou. Já vás zdravím s českou vlajkou a ještě jednou s obecním úřadem. Čau.